A jako třetí bod navrhuji bod s názvem Strany Fialovy vlády prosazují konec suverenity České republiky. Evropský parlament přijal minulý týden usnesení vyzývající k tomu, aby se Evropská unie zbavila možnosti rozhodovat ve svých orgánech jednomyslně. Jde tedy o návrh na zbavení členských států práva veta, tedy práva zablokovat na úrovni Evropské unie přijetí rozhodnutí, které je v rozporu s jejich národními zájmy. Tento návrh, který představuje zbavení členských států zbytku jejich státní suverenity, podpořili i čeští poslanci zvoleni za Pirátskou stranu. Mimochodem, četl jsem, že to podporují, jinak to podporují i poslanci TOP 09 a podporuje to i prezident Pavel. Usnesení Evropského parlamentu obsahuje kromě návrhu na zrušení jednomyslného hlasování v Radě EU i návrh na zrušení možnosti vytvářet v rámci tohoto orgánu tzv. Blokační menšiny, což je jediný institut, který dosud umožňuje skupině členských států, například V4 a jejich spojenců, za přesně vymezených podmínek zabránit přijetí rozhodnutí nebo závazné právní normy, které tyto země poškozují. Návrh Evropského parlamentu představuje opuštění principu jednomyslnosti v 65 zbývajících oblastech rozhodování, tedy například v oblasti zahraniční, bezpečnostní, daňové či sociální politiky a zdravotnictví a přesun dalších kompetencí členských států na úroveň EU. Návrh obsahuje ustanovení, aby se euro stalo povinnou měnou pro každou členskou zemi EU. Jedná se o návrh na zásadní průlom do zakladatelských smluv EU, který ještě vyžaduje souhlas zástupců vlád členských států v dalších orgánech EU. No a to je ta pointa, proč to chci jako třetí bod. Protože vy chcete, vaše Fialová vláda, podle všeho, chce zrušit to právo veta, které mají ty členské země. To znamená definitivně zničit naši suverenitu, aby jsme se stali jenom ocáskem Německa, případě Francie. Jo, kde vládnou vaši kamarádi z vašich evropských frakcí, mimochodem. A tihleti kolem, samozřejmě. To znamená, že proč to chci navrhnout je, a už jsem to tady navrhl minule, a vy jste mi to zamítli, mě zajímá stanovisko vlády Petra Fialy k tomuhle tomu. Protože Piráti hlasovali pro, někde v médiích jsem asi před čtyřmi nebo třemi týdny četl, že TOP 09 je pro, ve finále jako strana, to říkali, tam se nemluvilo o europoslancích. A prezident Pavel řekl, že je pro omezení suverenity České republiky tím, že se zruší právo veta. Podle mého názoru je to přímo vlastizrádný postup tohleto. To musím říct na rovinu úplně. Jo? A protože my chceme zachovat alespoň tu suverenitu, tam my chceme úplnou suverenitu České republiky, my chceme co nejužší spolupráci svobodných suverénních evropských zemí bez diktátu Bruselu, co nejužší spolupráci. Ale to, že vy nás chcete úplně zbavit té suverenity, to znamená, aby nám tady skutečně mohli už diktovat úplně všechno, tak to je pro nás jako SPD úplně nepřijatelné. My jsme vlastenecká konzervativní strana, jediná vlastenecká konzervativní strana v českém parlamentu. A hájíme naše národní zájmy. Takže vyzýváme proto Fialu, vládu Petra Fialy z ODS, aby tyto návrhy na příslušných jednáních vetovala. Opačný postup by byl naprostou zradou českých národních zájmů. Návrhy Evropského parlamentu zároveň ukazují na zhoubné směřování Evropské unie a na potřebu vypsání celostátního referenda o vystoupení České republiky z této organizace, což SPD dlouhodobě a konzistentně prosazuje. Ale poslanci pětikoalice tento náš návrh dlouhodobě odmítají zařadit na program jednání sněmovny. Takže v podstatě v tom svým třetím bodu s názvem Strany Fialovy vlády prosazují konec suverenity České republiky jde o to, že bych se rád tady dozvěděl, protože minule jste mi ten návrh zamítli, premiér Fiala se bojí, to víme, že on je strašpitel, on prostě nechce diskutovat, schovává se pořád. Už tady nechci ani dlouze opakovat, že mi na jaře slíbil před dvěma svědky, před naším mluvčí a před tím mluvčím vaší vlády, bývalou mluvčí ODS, tím panem Chvojka se myslím jmenuje, jo, Smolka, tak děkuju za nápovědu, tak mi slíbil před těmito dvěma svědky, že se mnou půjde do duelu v televizi Prima, do partie, jenom já a on. Už je skoro 3/4 roku, nejde, bojí se, tak kde se jinde máme zeptat, když premiér republiky se bojí jít argumentovat proti
opozičnímu lídrovi, tak to samozřejmě je problém. Proto já už po druhé tady žádám o to, a tady v tomto bodě bychom ani nechtěli nějak jako déle diskutovat, protože je to jasné. Jo? To už jsem tady popsal ve svém návrhu. Jenom mě zajímá, jak se k tomu Fialova vláda postaví. Jestli budete vetovat toto usnesení vyzývající k tomu a vetovat tyto návrhy, protože ono tam je, už se o tom mluví teďka v posledních měsících opakovaně, vetovat ty návrhy, aby bylo zrušeno veto členským státům EU při rozhodování v EU. Tak je to klíčový dotaz. A samozřejmě mlčení je souhlas, jo. Že jestli mi tento bod zase zamítnete, tak je to jasný, ale my se budeme ptát znova a znova, vás ubezpečuju. Znova a znova, každou schůzi i v médiích, budu mluvit o tom, co chcete udělat s Českou republikou, jak z hlediska VETA, tak z hlediska migrace, co chcete udělat s Českou republikou. No, a to, jak jste ji zdevastovali ekonomicky a sociálně, to ostatně už lidé vidí. Děkuju za pozornost.